Mé jméno je Jana Haková a to nejdůležitější, co byste o mě měli vědět, je, že jsem máma od 3 dětí. A díky tomu, že jsem přemýšlela o tom před 12 lety, nebo jsem začala přemýšlet o tom, co jim vlastně jako máma chci předat nejvíc do života, tak aby byly šťastné, tak jsem vlastně začala přemýšlet o tom, jakým způsobem jim ukazovat, jak vypadá svět. A tak nějak z toho vznikl koncept, který se uchytil i v českém školství, v současné chvíli v předškolním, prvostupňovém a druhostupňovém vzdělávání. Teď už dokonce se začíná uchytávat i na učilištích. První otázka je, co je to vlastně ctnost? Mnoho z nás napadne buď seznam křesťanských ctností nebo rytířských. A to slovo je divné a zní tak zvláštně a sami si řekněte, kolikrát jste ho v životě vůbec použili. Ale ono perfektně vypovídá o tom, co je právě v tom životě důležité, na co se můžeme zaměřovat už od malého věku těch dětí. A není to ani hodnota, protože hodnotou může být dobrá práce nebo třeba finanční zajištění. Ale ctnost je něco, co existuje tady uvnitř v každém z nás. A je to například starostlivost, schopnost pečovat o věci či o někoho, nebo snaha o to, aby něco dobře dopadlo. Nebo je to trpělivost, umění přijmout, že něco trvá déle, než bych si přál. To určitě známe všichni. Nebo je to vzájemnost, chuť být si vzájemně prospěšní s druhými. Nebo hrdost, pocit velkého uspokojení, když se podaří dosáhnout nějakého výjimečného úspěchu mě nebo někomu jinému, mému blízkému. Pro koho je tenhle ten projekt určen? Tak jsou to děti mateřských škol, první stupeň primárně a potom volnočasové skupiny, kam vlastně patří i práce ve družinách, práce vás vychovatelů a vychovatelek. A co ten projekt vlastně přináší těm dětem? On jim pomáhá pojmenovávat a uvidět nějaké vnitřní kvality osobnosti, které když oni dostanou do toho svého jazyka, do svého myšlení, tak potom dokážou o tom svém vnitřním světě i rozhodovat. A pomožní jim to projít životem odvážněji a spokojeněji. Zároveň to ovlivní klima třídy nebo té skupiny a vede to děti k větší samostatnosti. Kolik přihrávek udělá bílý tým? Vidíte tady dva basketbalové týmy, bílý a černý. Poprosím vás, spočítejte bedlivě, kolik přihrávek udělá bílý tým. Kolik? 13? Někdo jiné číslo? 12, 14? Správnou odpověď se dozvíte za chvilku, ale mám druhou otázku. Kdo z vás viděl medvěda, který tančí moonwalking? 1, 2. Převineme to zpátky a uvidíte. Dámy a pánové, to je přesně jako se ctnostmi. My pořád učíme děti vidět, co se děje okolo nás. Občas zaměříme jejich pozornost na to, kolik druhů domácích zvířátek máme, jaké barvy na té světě existují, jak se počítají matematické příklady, jak fungují vyjmenovaná slova. A úplně zapomínáme, že pořád je tam přítomný ten moonwalking medvěd. To jsou ty vnitřní ctnosti, vnitřní kvality, které vlastně fungují. Bez nich bychom nemohli žít, nemohli rozhodovat v situacích. Nemohli se starat sami o sebe. A výchova ke ctnostem se snaží naučit děti vidět tyhle ty medvědy. Odvaha. Když se podíváte, kde se vyskytuje v životě, když děti lezou na nějaký posed, nebo když skáčou tátovi do náruče, nebo když na při rozsvícení vánočního stromečku mají něco zarecitovat před celou vesnicí do mikrofonu. Stejně tak pracovitost, ať už na školní zahradě, když se o ní společně starají, nebo když opravují střechu od boudy psovi, nebo doma pomáhají s domácím úklidem. Stejně tak velká slova jako pospolitost, tvořivost, zvídavost a vzájemnost. Používáme tahle slova, učíme děti vlastně tyhle ty věci vnímat v životě, právě že moc ne. My říkáme, že ty ctnosti jsou taková semínka, se kterými se každý z nás narodí a záleží jenom na nás, jestli tu zahrádku v sobě necháme růst a jak ta zahrada vlastně bude vypadat. A tady vidíte ta semínka a tady vidíte mou dceru, když jí byly 3 roky a já na ní koukala a říkala jsem si,
to není všechno, jenom učit ji, jak jako přecházet přes ulici, anebo jakým způsobem si nandat jídlo na talíř a jak po sobě umít to nádobí. A tahle ta semínka vlastně jsou jakýmsi jazykem cností. A já jsem zjistila tehdy před těmi 12 lety, že pro mě neexistuje jazyk dospělých a jazyk dětí. A že záleží na nás dospělých, kdy je těm velkým slovům pustíme. I když podle vývojové psychologie ještě nemají vyzrálý mozek k tomu, aby dokázali operacionalizovat abstraktní pojmy. Mám to ověřeno na vlastních dětech, dokáží to. A když potom už se naučí jazyk cností, tohle je obrázek z prvního stupně, tak dokážou zodpovědět takhle těžkou otázku, co se ti líbí na přátelskosti druhých, tímhletím způsobem. Vidíte sami, že je to úplně prosté. Potom můžou ten jazyk cností využívat k dalším vyšším cílům. Třeba dokážou se společně dohodnout na tom, co chtějí spolu ve třídě zažívat, aby jim tam bylo dobře. Můžou dokonce cnosti používat jako nástroj pro sebehodnocení, jak se v nich posouvat. Tady vidíte děti, které připravují program pro předškoláky, debatují spolu, co bylo pro ně důležité z těch cností, když vešli do první třídy, co potřebovali umět. A potom připravili interaktivní programy tady pro děti předškolní a snažili se je to naučit. K čemu je to dobré? Dítě dokáže pojmenovat vlastní kvality osobnosti a pochopí, v čem je jedinečné. A za mě, jako za mámu, je to základ pro život. Uvědomí si ty slabší stránky a samo se rozhodne, jak a jestli na nich chce pracovat. A tím pádem bude samostatnějším a zodpovědnějším dítětem, které fakt chápe, co se v něm odehrává a dokáže o tom dokonce mluvit. No a pro ten kolektiv děti poznají přednosti ostatních a chovají se k sobě s větším respektem. Zlepší se celkově klima ve skupině, to máme ověřeno už na našich pilotních školách a školkách, a naučí se nástroj pro řešení konfliktu. Jednoduchý příklad. Tohle je dopis od paní učitelky, která nám moc děkovala, protože měli situaci, kdy měli konflikty ve třídě s jednou žákyní, a protože děti znali ze školky už práci s jazykem cností, tak díky těm kartám dokázali pojmenovat, co na které straně konfliktní chybí a jakým způsobem potom na to můžou pracovat, aby se to posunulo k lepšímu. Co je důležité si uvědomit, že cnosti nejdou vidět, je to abstraktní pojem. A když jsme přemýšleli o tom, jak je dětem ukazovat, tak jsme vlastně zjistili, že se ukazují v lidském jednání. Například tady vidíte ochotu, chuť být vstříc nebo pomoct někomu jinému, dobrovolně udělat dobrou věc. Pracujeme taky s příběhy. Kdo je tenhle pán? Kdo ho znáte, dámy? Lancelot. Přesně tak. Krásný film, první rytíři, kdo jste ještě neviděli, moc doporučuju. I s dětma se na to dá koukat a zastavovat v různých sekvencích, protože ten film je nadupaný ctnostmi a situacemi, kdy ten člověk musí vnitřně rozhodovat podle nějakých svých principů. To znamená, že se snažíme tu metodiku, nebo celou tu metodiku jsme vystavili na kombinaci tří věcí, obraz, slovo a jednání, že to dětem ukazujeme v nějakém jednání. A ty karty vlastně taky zahrnují nějaké jednoduché jednání, které ty děti znají. Třeba samostatnost, dítě si maží chleba, zodpovědnost, krmí pejska, sebekázeň, čistí si zuby a vedle zrcadla má seznam věcí, které ten den potřebuje udělat. Vlastně se vždycky pohybujeme v takových dvou úrovních pedagogické práce. Ta první je, že děti naučíme ty cnosti chápat a vidět je ve svém chování a taky v chování druhých. Protože, jak řekla Liška, tak to, co je důležité, je očím neviditelné. A potom je využíváme pro vyšší cíle, jak už jsem tady naznačila. Pro sebehodnocení, pro zpětnou vazbu, pro pravidla chování nebo pro řešení konfliktů například. A tady mám pro vás obrazovou hádanku. Používáme často herní aktivity a tady jsou tři cnosti. Vytrvalost, spolehlivost a citlivost. Pojďte zkusit poznat tahle aktivita, ke které z těch tří cností se váže. Přesně tak. Spoléhám se na to, že mě druzí podrží. Velmi jednoduchá aktivita. Co tahle? Perfektní. Citlivost. Citlivý dotek. Ten je něžný. Jako bys dostal pohlazení od princezny. Zpívá se v jedné písničce. A tohle je vytrvalost, kdy děti dávají dohromady číselnou řadu. My jsme samozřejmě připravili akreditované semináře a já mám velkou radost, že z operačního programu Jan Amos Komenský je teďka obrovský balík peněz, který je na tohleto vyhrazen a týká se i školních klubů a družin, tak to je skvělá zpráva. A nebo děláme webináře, ty jsou kratší vždycky tak na třeba 4 hodinky. Pak děláme ještě takové velké zážitkové kurzy v létě. Tohle jsou naše dvě základní metodické pomůcky.
karty ctností a sborník aktivit. Karta ctností je takovéhle velikosti, má dvě strany, zezadu je nějaká metodická výpomoc pro učitele. Těch karet jsme zatím dali dohromady 35 jako nějaký základní set základních ctností a v tom sborníku je 156 herních aktivit, včetně popisu reflexe, jak se s dětmi o těch věcech dá povídat. Pak máme samolepky, které se dají objednat a lepit dětem do deníčku, když něco zvládnou. Máme plakáty, magnetky a takové jako kravinky na podporu. Taky jsme udělali na hradě v Lipnici nad Sázavou krásnou výstavu rytířských cností, kde je otoční stůl se stříbrným mečem, to baví hlavně kluky, je k tomu taková drobná hříčka. A to, co je novinka úplně, křesty až za týden, takže budete jedni z prvních, kteří uslyší, tak jsme ke každé té kartě vyrobili písničku, která spíš než hudební album, je to metodická pomůcka, zase jiným způsobem učí děti chápat ty abstraktní pojmy. Tady vidíte poctivost, schopnost jednat fér a s čistými úmysly, přistupovat k druhým i k sobě pravdivě. A já bych zakončila tu prezentaci poslechem písničky. Poctivý člověk, ten nechce lhát, tajně si nebude z cizího brát. Za rohem nechce druhé pomlouvat, anebo falešnou hru s nimi hrát.